Máme květen. Co asi začíná? Ha? Budou dávat hokej. Tak to já si ho zapnu. Ah, už jsme začali, no tak to se na to jdu podívat. Já jsem dřív chytal hokej, takže mám i dres, jo, reprezentační samozřejmě, takže si ho vezmu. A reprezentační dres nemám. Já mám tady nějaký jiný, to nevadí. To je ono, v tom jsem chytal. Říkali prej kohoutek, tyjo, to byl brankář. To byly zákroky, lapačka, vyrážečka, tyjo, to byla bomba, já se na to úplně těším, tyjo, nádhera. Češi! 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 Tyhle paráda, kluci, pojďte, hrajem, hrajem! Ale to byl zbytečnej faul, tak co to je, plekanec? Ale jak nevadí, hrajeme v oslabení. A tak to dáme. Ve čtyře. Dáme góla, ve čtyře. Dáme góla, ve čtyře. Ježišmarja, kdo to pouchá? Teď, když dávají hokej. Ježišmarja, to zase ta slepičková. Co si? Ale nevodil, že by tě dávají hokej. Co ona mi něco slibovala, co by to mohlo být asi? Nic, dávaj hokej, má prostě smůlu, já si jdu zase sednout. A na to nám. Žišmarja! Jedem, kluci, hrajem! No! Ty nedali, tak to nevadí. Nevadí, a jedem! Žišmarja, ta ženská, to je neskutečný. No. Ježiš, ona tam... Přece ona mi to... Ona mi měla něco přinést, co to bude. A ona mi slíbila svíčkovou. No jo, tak to si to jsem pustím ženskou jednu prašivou. Tak jo, tak. Tak já jdu pustit, ale zase. Ale tak jo, jo, můžu! No. Dobrý den. Pane Kohoutek. Dobrý den, mě dávaj hokej, co potřebujete? Hrajou. No, hrajou, no. Dívám. Mám dres, heč? Já vím. Vy víte. Já si ho dobře pamatuju. No, vy si tak pamatujete. Co vy si můžete pamatovat? No. Pojďte fajtit se mnou, co teď... Co potřebujete? Mě dávaj hokej, 5 minut do konce. Mistrovství světa v hokeji. Jednou za rok. Pane Kohoutek, prosím vás, já jsem vám přišla něco říct. No. No co no? Ale nechodte mi tady před tou televizí, když to není normální. Ježišmarja ženská, vy vůbec nemáte cít pro sport. Furt jenom chlapí, támhle skota, to jste přesně vy. Tak teď jste se mě dotknul. No to jsem se vás nedotknul, když sedím tady asi. No, to bude jinde. Okej, třeba. 5 minut, dokud se sedím. Já se vám přišla říct, jestli třeba víte, že neteče nikde voda. No to, hokejisti, ty mají zamrzlej let, tam voda teče, tam to je hlavní, ale že vám neteče voda. Jasně. Uvaří se pičková, že jo, jako vždycky. No jasně, jako dalším frajerům tady v téhle bytovce, že jo. Ne, nejsem jediný, že jo, to víme. No, ani nevíte, že vám neteče voda? Nevím, no, já to nepotřebuju, já se nemeru. Já jsem se měl po hokej nehraju, takže se nemeru. A jíte? No jím, ale já jsem dělám jídlo sám, nemusíte se namáhat. Můžete jít za jídlema sousedama, já tohle jistu. Takže vám vůbec vlastně nevadí, že nemáte tu svíčkovou, že ne? Ne, ale tím pádem, co tady děláte, jsi mi měl mít svíčkou. Ježišmarja, to si děláte ze mě srandu. Housku ještě tvrdou. Tak to je dobrý. To není dobrý, je to 1-0 pro Kanadu, takže to moc dobrý není. Nada. Dáme kola, dáme! A jak se máte, pane Kohoutek? Já si mám dobře, do té doby nejste tady prostě... No dobrý, no. ...výkočinou, houska. Ona si myslí, jak jsi měl nějaký výročný dítko. Co potřebujete mi dávat, okej? Okay. Tak mám potřeba uklidit. Já jste potřeboval. Já nepotřebuji. Dobrá. Tak kde jí dám? Vyležti televizi. Ženská, jen to! Já říkám, koukám na okej! Tak jste chlap, pane Kohoutek. No jste ženská, jako pro každého jiného bytovce. No dobrý. No to dobrý. Ale... A že vám vařím, peru. Starám se o vás, jak o mojeho. Chcou se dát pod náma. Milovaný.
No. Uvařený s půdem salám, ne? Dobrý. Kluci, hraje! No, no, gol! Gol jsme dali! Dneska, gol 1-1. Dobrý, no. No, dobrý, no. Takovej bordel. Vůbec si toho nevážíte. No, nevážím. Denně tady se. Akorát tě tady zdržíte. Denně. Běžte si tady nejma, který tam prostě hrajou hokej na fotbal třeba, teď dávají hokej, teď. Jste dobytek, pane Kohoutek. No tak se nechutte. Jsem ne... Dobrá, co? Dobrá, my jsme činali dvě tance, dobrá, co? Nechcete zabít, ne? Jsi... Jako já, jo. Ne, ta vedle vás, všichni nám tam se toho přiče. O, já vím, že nejsem jediná. Já to vím, že já mám prostě pro vás slabost. Já jsem prostě taková pro vás slabá, no. Jste slabá. Ale ne, vy jste se pěkně silná. Jste silná, tramflecí možná takhle. Jenská, ale mluvte, co potřebujete, mě dávajte hokej, mě takovýhle vaše špletky vůbec nezajímají. To si můžete tamhle na pána, nevím, jak se jmenuje, tam se taky každý den. A teď to spadlo do jídla, Jenská, vydávaj ten hokej, podívejte se, co to je od prachu. Co potřebujete? Už se vyjádřete konečně! Fuj, tyhle, vy byste si takhle nikomu nemohla namluvat, se podívejte, jak se chováte! Tak teď mě dobře poslouchejte, no, jo? Dobra, no. Stalo se něco strašně vážného. Stalo, no, hodem přesilovku. To je vážná věc, kterou vám musím říct. Tak povídejte, jsem úplně nadšený z toho. No ale můžete! Musím vám to říct! A musíte se dát v televizi! Jo, musím! Takže tenkrát. Vypli prout a hledali jsme... Hledali, co jsme se známce... No to jsme taky dělali, že jsme hledali. Hledali. My jsme tak něco hledali, vy furt někdy něco hledáte, protože nemůžete ukojit, protože furt něco hledáte, jsme za hledání. Venka. Je to možný. Hledali jsme tenkrát na tom seníku. Jo. Na tý slámě. Vidle. Teda na slámě ne, to bylo potom. Předtím jsme hledali svíčku. Našli jsme svíčku, našli? Do svíčkový. Ale do svíčkový. Ne, já na prd, to je to moc sebejte, já už to uvěř nějak na prd. Líbí se vám to, co? Ne, nelíbí. To mě vás úplně vytočený. Ale když jsem galantní, tak vám neudám vůbec nic. Tak já vám to naše pokud jsme vás. Dobře. Hledali jsme svíčku, něco se stalo. Stalo, a já? Toho. Z toho čekám, no. Moje a vaše kuřátka. Jak naše? No moje a vaše jako kuřátka. Jako sláma, no. Leží v oboře.
nožky má nahoře a já se tak bojím a bojím, že umře. A já tím čekám kuřátka. Pipiky, pipi, malý pipi. A paní pipi. Pipi, ne, to není. Potřebuju pro mýho kohoutka vodu. Vodu, vodu má, všechno voda. Vaní, všechno voda. Vegata, voda, vaní, kucila, kucila. Feska, vaní, feska, kucila, vaní, moči se na vaní, moči se na vaní, moči se na vaní. Mocheska, voda, vodu má. Sodová voda, sodová voda, voda, sodová. Na kohoutka já nalila. Pani má voda. Má voda, pani. Pani koupila voda, má, má voda. Já potřebuju, prosím, vodu. Já rozumím, vodu, pani. Vodu. Vodu. Pani. Vodu, pani. Vodu. Rozumím. Já rozumím. Vodu. Voda má, pani. Rozumím, pani. Rozumím, pani má. Moje. To potřebuju, to potřebuju. Pani moje. Česká voda, ropa voda, česká, paní, musela, paní, musela. Potřebuju vodu pro kohoutka. Kohoutek, voda, kohoutek, voda, paní, taky musela, kohoutek, tak. Tady ten kohoutek, můj kohoutek, mám kohoutek. Oh. Voda do kohoutek, ne, paní, kohoutek, voda, sem, paní. No, to je mi jasný. Moc, paní. To je mi jasný. Tam. A pak tam dají nápis matony a prodávají to jako matonku. To je dobrý. Feská voda, dobré. Pani, feská voda. Je, dobrá. Potřebuju vodu. Můžeme se domluvit? Tu vodu. A, pani, chtěla to. Moje voda. A, pani. 10 korun, pani. 10. To netrhí 10. Koupila mi. Vy nekoupila, koupila tamhle, paní? Já nemám. Já nemám peníze. To paní, ne, vy, to, paní. Ne, nemí peníze, neví oko, paní, ne, ty ne, to je paní. Moc spátný, paní. Uděláme dobrý. Moc spátný, ne. Uděláme dobrý. Ne. Uděláme dobrý. No, oko, nemí peníze, to spátný, paní. A co ještě nemáte, co byste tak mohl potřebovat, pane dítě? Potřebovat? No. Pani, já rozumím, potřebovat. Nemám potřebovat, pani. Nemám. Nemáte? Vy všechno máte? No mám všechno, mám vodu, vodu. Ale já... Nemí peníze, nemí voda. Si ale myslím, že byste se mohli nějak domluvit. To mi mluvit spolu, pani. Mám mluvit. Já bych vám třeba mohla něco za to jakože. Rozumíte? Výměný obchod. Měný obchod, jak Hanoj, já vodu a vy něco. Jako Hanoj. Ano. Ani nebojí hlava, zemej své paní. A nocha mě bolí, paní, nocha se je bolet. Moc bolet nocha, paní, daj stát dlouho ve stánek. Moc bolet nocha, paní. No. Vedle. Pán. A vy myslíte pán Baťa? Na, nemít rád Vietnam. S těma dřevákama. No, s těma vodama. No, on pěkná česká voda, dobrá voda. Kvalitní voda. A ne, ne, tak nemít rád špatný, moc špatný, paní. Kdyby paní tam zasládám a vo mě dát jeho vodu, já vám dát jeho moji vodu. Moji vodu dát, tak vodu. Aha. Takže já, když donesu boty od pana Bati, já vám je dám, vy mi dáte vodu? Je to tak? Ano, paní. A bez 10 korun? 10 korun, ne, paní. No, vody dobí, voda dobrá. Jako Hanoj, voda, boty. Ano, můžeme se domluvit? Ano. O, děkuji. Děkuji. Ahoj. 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 Ahoj.
Bude, pane. Bude. To je dobrý. Teď ten kohoutek tam. Jak má ty nožky nahoře. Chudáč malej. Teda ty moje malý. Chudáčci malý. No já to zkusím. Jdu za ním. Jdu za ním. A v klidu mu řeknu, co se mi stalo. Pan Baťa je hodný soused, moc hodný soused. On mi se pomůže. Dobrý den. Dobrý den. Jdu k vám s moc dobrou zprávou. Tak povídejte, chcete určitě botech koupit. No, ty potřebuju taky. No hlavně, je potřebuju ty boty, protože se mi stalo něco hroznýho. Můj kohoutek. To nemůžu mluvit. Víte, co se stalo? To nevím, paní. Já jsem mu řekla, že čekám kuřátka a on omdlel. A víte, že neteče voda nikde? On mi taky nebaň. No tak já jsem musela běžet k Větnamcovi, že jo, Větnamec mi řekl, že bez 10 korun žádná voda nic. No, klasika, že jo. Já taky vodu nemám. A že si mají lidi pomáhat. No a tak mi řekl, když mu donesu vaše boty, takže bych možná tu vodu mohla dostat. Jako moje boty? Jako vaše boty. Tak to se na mě nezlobte. Nezlobím. On mi tady připravil práci. Já tady prodávám, já tady dělám svoje kvalitní české boty z kůže. Všechno bio. Všechno ruční práce a vy po mně chcete, abych já zrovna jemu poslal svoje boty a jen tak, pane. No jen tak úplně ne. Samozřejmě, že můžeme udělat výměnný obchod. Já pro vás můžu něco udělat a vy mi pomůžete. A on mi taky pomůže. Já vím, já jsem dobrák, já jsem o tom slyšela. Už takhle jsem přišel o spoustu věcí. Přišel jsem o kšefty. No jo. Takhle ze mě bude mrzo otrok, milá paní. Ne, určitě ne. Pane Baťa. Pamatujete si, jak s panem Kohoutkem? Jak jste? No, pamatuju. Vítali. Tady jsem to taky pěkně chytil. Na tomhle místě, když se tamhle ten postavil. Podívejte se na ty lidi. Jak se tváří. Většina z nich kysele. Asi je něco tlačí. Nevím, jestli Větnamcovi boty, nebo jejich svědomí. A proč svědomí? Připravili mě o práci. No. Už to vidím. Ale když se tady podívám... Je mi to jasný. No, nejsou všichni takový. Tady se třeba jim usmívají. Podívejte se, jak se smějou. Hmm? No, protože to je jasný, že jo? No, to je jasný. Pravá bota od Baťa. To jsou moje boty. A tady taky. Tady taky. Hned jsou ty lidi veselější. Hmm. Je to tak? Je to tak? Je to vidět moje práce. To je jasný. Žádná, no. Můžeme to, pane Baťa? Tak. Já nevím. Jak se cítíte? Jak se cítíte? Cítíte se dobře? No myslím, v mých botech. Vidíte? Já bych se taky chtěl takhle cítit. Asi jsem moc mikosrdcatej. Dobrá. Že jste to vy a že to je... toho pana Kohoutka. Já vám ty boty udělám. Ale nebude to jen tak. Já bych se taky chtěl takhle smát jednou. Bej šťastnej, vysmátej. Budete. A z čeho? A jak? No. Děláte dobrý skutek. Něco dobrýho bych si dal, to je fakt. Skutek mi nepomůže.
Je co dobrýho. Vy jste vlastně ten... biomůž. Bio. Pan Baťa Bio. Ano, ano, ano. Bez éček, čistá příroda, určitě i kaučukový podložky a takový, že jo? Onuce, paní, ještě onuce. Ale to bio bych si dal. No. A jestli chci být navnějaký šťastný, vysmátý. Bio. By mi mohla pomoct taková čokoláda. To je elixír štěstí. My myslíte třeba jako pravou? No. Alpskou? Alpskou. Alpskou. Švýcarskou třeba. No, čokoládu Milku. No jo, no tak to jste měl říct přece hned. Čokoládu, no to není problém. No, třeba není. Z nějaký právě. No. Zdravou čokoládu. No, teď já vím. Tak když jí donesu, tak se můžeme domluvit. Jo. Jo? Opravdu? Šiši, opravdu se můžeme domluvit? Já myslím, že jo. Tak dáme se domluvíme. Tak jo. Děkuju. Budu se těšit. Já taky. Naschledanou. Kdyby ten kohoutek můj věděl, co pro něj všechno dělá, by třeba změnil názor a měl mě aspoň trošku rád, kdyby to věděl. Tu krávu, já jsem ji někde viděla. Kde byla? To je určitě ona. To je určitě ona. A ona mi pomůže. No krávo! Milko! Potřebuju tvou čokoládu pro mýho kohoutka. Vlastně ne, vy člověk, je zemře se jí skoro. Právo, Milko, prosím, potřebuju tvou čokoládu. Donesu jí Baťovi, Baťa mi dá boty, boty dám Vietnamcovi a Vietnamec mi dá vodu, vodičku pro mýho kohoutka, který tam leží po boře a nožky má nahoře a já se bojím, opravdu moc bojím, moc, že umře. Krávo, kravičko. Ženská, co tady zvete? I to není normální, ona bude mít místo mlíka kefír. Dobrý den, pane pasáče. No, dobrý den. Dobrý den. Já jsem nějaký Vašek. Pasáček, Vašek, pro cizí, jenom Václav. Dobrý den, já jsem paní Slepičková. Co byste potřebovala, paní Slepičková? Já bych potřebovala čokoládu. Tu vaší, pravou, alpskou, bez éček. No. Milku. No. To není jen tak, co myslíte, já tady mám nějakou sériovou výrobu nebo co? Na čokolády. Si přiběhne nějaká slepičková do Alp a myslíš si, že jí hnedka dám čokoládu? Vy mi tady vyplašíte krávy, myslíte, že já vám hnedka dám Milku? Kde jste? Ženská! Na pastvě. No, to jste? Abyste se mezi těma Milkama nestratila. No. To není jen tak? Pravou alpskou čokoládu bez éček. Musí, k tomu něco chybí, jo. A co? Čtyřlístek. Kdybyste měla čtyřlístek, tak byste se možná domluvili, ale vy se přijdete, vyřídílka, hotovo, všechno. Tak lidi si mají pomáhat, ale čtyřlístek jste říkal čtyřlístek. Čtyřlístek. Ne, tahy. Tahy ne. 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 Neznamená, že jsem chlap, že na mě můžete jet tahy. To není ode mě, Milka. Od krávy. Milky. Alpská. Vesteček. Takže, když donesu čtyřlístek, vy mi dáte... Milku, čokoládu. Jo.
Ale já vám ji nedám, já to ještě budu muset umít krávě a jako... Jo. Není kráva jako kráva, že jo? No to... V tom žádná, no. V tom žádná, no. No, žádná. Žádná. Takže jo, takže domluvíme se. No ale furt jenom mluvíte, ženská. Kdyby se to přinesla, už to dávno jsi mohla mít. Já ho přinesu. A proč vůbec to přinesla? Už jsi mi neřekla proč. Přiběhne si nějaká slepičková prostě, že potřebuje čokoládu. Tak mě teda a já bych se měl z toho... No to ne. No tak vidíte. Neznamená, že mám měli tepláky. Potřebuju čokolád. No. Pro pana Baťu, který mi dá boty. No. Boty dá. Vietnamcovi. Vietnamec mi dá vodu pro mýho kohoutka, ale vy vůbec nevíte, co se stalo. Můj kohoutek, pán kohoutek. No, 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 víte kerej. No vím asi, no, ale kohoutku je. No, leží tam po boře a už má nahoře. A víte, taky, jak já se bojím? Aha. No, že se bojíte. Jasně, ženská, to je váš příběh, mě to vůbec jako na jednu stranu nezajímá, jestli chcete čokoládu, přineste štrlístek, takhle se můžeme domluvit. Dobře, domluvíte se. Jasný, stačí, když zařvete pasáček Václav. Ne, jo, tak vaši, můžete vaši. Vaši. No, ale dobře. Pro cizí, jenom Václav. Dobře, vašíku. Mějte se krásně. Vy taky. Jdeme, králi, jdeme. Co já budu dělat? Taková tma. Co já budu dělat? Kdo by mi mohl pomoci? Měsíček. Kdo by mi mohl posvítit? Měsíček. Ale co mám udělat, aby mi posvítil? Já mu zkusím zaspívat. Měsíčku na nebi hluboké, světlo tvé daleko vidí. O, děkuji, děkuji, měsíčku, děkuji. Moje vejmysly, co bys chtěl navíc a tamhle sto. Ne, stačí. Mně stačí, tyhle krávy jiný nepotřebuju. Tady máte prostě Milku. Jste všichni stejný. Jak stejný? Ne, děkuju.
Děkuju, že jste dodržel slovo. Ženská, radši už běžte, já vidím, jak se přetvařujete. To je úplně nejradši na přijání a dárku. Děkuju moc. Děkuju. Mějte se. Děkuju. Krásně. Vašíku. Pro cizí, jenom Václa. Na shled. Zatím, co řeknu, nebo udělám, se já stojím, teda sedím. Rád bych seděl na to, co jsem řekl. Já mám svoje echt boty. Boty. Pravá česká kvalita. Kůže. Z jedný ty krávy sežrál nějaký špatný čtyřlístek. Kousek klekla od mýho krávu. Jenom jedny zatím. To jsem neslyšela. To jsem neslyšela. Mám celý pár? Mám. Máte čokoládu? Já mám boty. Česká kvalita, paní. A to Made in Taiwan moc nekoukejte. Co moje? Jsou vaše. Děkuju. Moc vám děkuju. Naschledanou. Děkuju. Naschledanou. Boty? Pravý. Pravý. Pravý od batí. Echt. No. Tak co teď? Teď půjdu k Vietnamcovi. Snad mi ten Vietnamec dodrží, co slíbil. Protože ten kohoutek, nemůžu ani mluvit. Vy mi dáte vodu.
Já nerozumím. Nerozumíte. Já mám rád, že nerozumíte. Neumím se hezky. Umím málo se hezky. Spát. O, spát. Já vás asi naučím. Já chci tu vodu. To je vsa na ty nebo vy mi dáte ty boty. A voda je jako kanoj. Já už rozumím. Ty boty vsa na, kde vsa na boty. Vidíte ten nápis? Nekoukám. Musela jsem jít za krávou. Kdy mi dala čokoládu? Travu? Ne mi travu, moc spátný mi travu, ne mi travu, naskratanou. Ale ne travu. Za krávou, že jsem šla. Jo, tak, Peťa. No, tam jsem musela dát čokoládu pro pana Baťu, který mi potom teprve dal ty boty. Že jo? Já jsem fukuje opocela, že jsem nápit. Vodu mi dáme. Ne, puta, 10 kg. To určitě. Klasika, že jo? No. Dejte mi tu vodu, prosím vás. 10 kg? Já chci vodu. Já vám dala boty. A vody, ano, já zapomněl. Nemáte vodu? Děkuji. Naschledanou. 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 Mami! Nebudou sirotci, teda doufám. Jestli to pomůže. Chudá, malej. Teda velkej. Ale teď je malej. Milovaný kohoutek. Ještě tam má určitě ještě nahoře, no jo. Pane kohoutek, pane kohoutek, pane kohoutek. Běžte s tím pryč, ty to ne... Jste v pořádku? Já jsem v pořádku, vy jste asi v pořádku. No já jsem v pořádku. Prolejte na vodu, hodinky jste mě roztrhla. Ale vy vůbec nevíte, co se všechno stalo. Nevím, co se asi mohlo stát. Vy jste všude byla, vždyť já jsem byla. Úplně všude, zase kvůli vám. Víte, kde jste byla? Víte kde? No tam jsem málo byla taky. Takže, šla jsem pro tu vodu, protože samozřejmě neteče voda, že jo, to se samozřejmě zase zapomněl. Spíš mě to nezajímalo. Jak vás to mohlo zajímat, když jste tady byl omdlený? Já jsem běžela pro vodu k Vietnamcovi, Vietnamec mi řekl, že mi bez peněz žádnou vodu nedá. Já jsem koukal na hokej. Vy jste přišla s jídlem, s víčkovou, bez svíček, že neteče voda, tohle z toho blablabla, jako jedete tady na všechny sousedy. Myslíte, že já jsem nějaký blablabla. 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 To je nějaká skupina. Takže. Ale mluvíte. Šla jsem k Vietnamcovi, který mi nabídl vodu. Ale samozřejmě bez peněz. Vietnamcovi dal. Takže, to, když mu donesu od Bati boty, no. Takže mi vodu dá. Takže pan Baťa chtěl čokoládu. Pravou, alpskou, čokoládu, bez éček. Takže jsem šla ke krávě, tu jsem prosila, uprosila, pasáček přišel. Přišel pasáček, když jste prosila krávu, aha. No. Protože je musí někdy někdo pást ty krávy, že jo? Jste přišla správně. No. No. Já vím, o čem mluvím. No a teď ten pasáček mi řekl,
žere jenom 4 lístky, aby měla takovou dobrou, bez éček, nejlepší čokoládu. Musela jsem zpívat. No prosím. No a co jako? Mně stíčku, no nevím, tohle to ne, ještě mě řekněte. Jo. Tak to si tím, že ten pasáček vůbec přišel, jestli tam nepůjde rozpívat. Dobrý. A víte, kvůli komu jsem zpívala? Kvůli tomu pasáčku. Kvůli vám. Kvůli mně, jo. Dobrý. Sousede, jedeš se tady ta stejná debata, co jsem jela včera u tebe. Kvůli vám, pane Kohoutek. Kvůli mně. Protože jsem vám přece přišla něco říct. Co jste mě přišla říct, to bylo? Mě na vás strašně záleží. To je vidět, vy jste si hřičko vysočili. Ale nechala bych vás umřít. No, já si myslím, že když to tak poslouchám trošičku, že jsem měl trošičku namále. No, do té doby, než jste přišla, tak jsem sledoval hokej, tak bez hokeje mám hop. A ani jsem se nenajel. Oplata do plata. No, to máme. Ale ženská, tak dostaňte, co potřebujete, hokej je, víte kde? Sičková je tam v tom samém a vy tady chodíte, natřásáte se a myslíte si, že já se z toho po. A zase nemluvím, mluvte! Ježišmarja, ty ty ženské. No víte? Nevím. Tenkrát, jak jsme hledali tu svíčku. No svíčkový. Ne, jak vypli pro? Jak byla všude úplná tma. No. No? No. Jak jsme ji hledali? Jak jsme ji mohli hledat, když byla tma? Protože jsme na to byli dva, našli jsme ji hned. Teda skoro hned. Jak skoro hned? No, protože se mezi tím něco stalo a na tom seníku a... No. A jak jsme koukali na hvězdy a jsme pak pohlila... Čekám pořádka, čekám je, moje a vaše. Pane Kohoutek, no nemáte radost. No. Ohromno. Jako mě chcete říct, že jednou na seníku v jedné příležitosti já s váma hledáme svíčku na seníku, něco tamhle z toho, mecheche, že jo? A čekáme kuřátka, ještě kuřátka, kdyby aspoň jedno. Ale tak zas, když se na tak podíval. Jo, vy mi dáváte, to jsou věci, než mě zabijete, pak kuřátka. Já jsem vás zachránila, pane Kohoutek. No, že vám to dalo, kdo ví, co jste, no, to nebylo ani, co jste po té cestě ještě musela projít, aby se ty všechny věci nedostala. Mohl byste aspoň jednou ocenit mou snahu, kam jsem všude musela jít, abych váš život zachránila. Jo, dobrý. Jít. Že jste ani spocená. Na mě. Fešák. Mokrej. Předtím. Potom. No tak já nevím, to je jedno, dostaneme se k těm kuřátkám. Jako s váma, jo? No, jako se mnou. S ní. Ale že by to mohli být? Třeba takovej Jágr se Švégrem. Malý, krásný hokejistik. A nebo... Ježišmarja, ty! Vy vůbec nemáte kdy. Ukaďte mi to. Musíte... Přesouvat se po tomhle, to musíte jít dětská. Ty, to je dobrý. Ale my jsme tý útěvky hokejku. No. Aha. Já jsem všem, že oni už kopou hokejkama. A víte co? Máme jenom dva a pětka. Z pěti hráčů. Takže poté, neudělat ještě ty tři hodnocení. Tak je! Pani dobrý, pán dobrý, konec dobrý, a ne po mně dobrý, český, to dobrý. Když on udělat paní, nedá svůj návod, a když dát návod, tak v čínštině. Nebýt tady nějaká hezká, hezká chovka. Moc špatný, konec.
A zpátky, konec.